spanilá jízda fotbalového dorostu Beskydu Frenštát nekončí. V krajské soutěži dál válcuje své soupeře rozdílem několika tříd a sází do jejich sítí jeden gol za druhým. V tomto utkání hostil Petřvald. Ten je v tabulce poslední. Navíc do Frenštátu přijel jen v 10 lidech, takže zápas se změnil v exhibici v bílých dresech hrajících frenštátských dorostenců. Od prvních minut vedl gólem Nárožného. Chvíli na to zvýšil po rohu hlavou Kytrych náskok Frenštátu na 2-0. Domácí tým nabíral na obrátkách. Po centru Nárožného se uvolnil Rudel a bylo to 3-0. Rudel se rozehrál a jeho další střelu gólman Petřvaldu vytlačil na roh. V zápětí útočník Frenštátu znovu vypálil z hranice 16. Tentokrát zamířil přesně a připsal si další gól do statistiky poměrně jednostranného zápasu. Pátá branka do sítě hostů padla po rohu. Na něj si nejvýše vyskočil Kahánek a s přehledem skóroval. Na 6-0 zvýšil důrazný Bartoň, jenž byl u míče dřív než mladý gólman Petřvaldu. Hosté už jen odevzdaně čekali na přestávku, jenže jejich trápení nemělo konce. V závěru poločasu jim dal Kahánek 7. gól a těsně před přestávkou mohl zvýšit vedení Houšťava. Po přestávce nasázel Frenštát bezmocnému soupeři dalších 5 branek, vyhrál 12-0 a upevnil si první místo v tabulce krajské soutěže. Příští kolo hraje derby ve Frýdlantu a pak doma hostí Horní Suchou.